Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Jmenuji se Michal Černý, jsem trombonista a zároveň předseda odborové organizace Severočeské filharmonie Teplice. Rozhodl jsem se natočit krátké video, ve kterém vás chci informovat o velice alarmující situaci, která se odehrává v kultuře. Nejenže se na kultuře a kulturních institucích dlouhodobě šetří, ale nebude tomu jinak ani v následujícím roce 2024. Jakýkoliv sociální dialog mezi vládou a zástupci zaměstnanců je bez možnosti najítí nějakého kompromisu a je většinou jednostranný. Také prosazovaný návrh zákona o VKI, o veřejných kulturních institucích, celé situaci moc nepomáhá, nepomůže a spíše kultuře a jejím zaměstnancům uškodí. Pokud se Ministerstvo kultury nezastává a nebojuje za ní, tak musíme bojovat sami a potřebujeme k tomu podporu všech. Všech hudebníků, herců, zpěváků a hlavně vás, občanů. Netýká se to jen nás hudebníků, ale také tanečníků, zpěváků, muzeí a galerií. Celá kultura je postupně degradována a bojím se toho, že takto postupně vymře, až se z nás stane pomalu nekulturní národ. Proto jsme se rozhodli zahájit a podpořit kampaň s názvem Nenechme kulturu utichnout s heslem Hraju forte. Přidejte se k nám a pojďte hrát forte společně. Ať naše kulturní dědictví nevymře a žije dál. Ať ho můžeme předávat i dalším generacím.